Pete Video, Václav Peterka a František Vávra. Nacházíme se 3 kilometry od města Sedlec-Prčice v Jetřichovicích. Za námi je poklidná hladina Pilského rybníka a my máme možnost nahlédnout do přírodního areálu koupaliště. Dobrý den, jsme na hrázi Pilského rybníka a máme možnost se zeptat místní občanky. Mohla byste prozradit svoje jméno? Pešičková Anna. Ne. Bejvala Halašová, tady odtaď. Teď jsem z Něvanic, bejvala jsem z Jitřichovic. Takže, když jsme u toho rybníka, tak se vás teda zeptám, kam jste se chodila koupat a kam se chodíte koupat teď? No, jako dítě jsem. A teď se sem zase vracím, ale jinak jsme tam, my jsme v hodinu, takže spíš tam. Dobře, jsme. Takže jste přijela vlastně do znovu obnoveného koupaliště. Tak. A jaký na vás udělalo dojem to koupaliště? Dobré. Takže voda dobrá, hloubka dobrá. Dobrá, no. Bezva. A co koupání? Koupání, když je hezky, tak je krásný. Krásný. A i hloubka odpovídá, i ten dospělý plavec si tady určitě. Může zaplavat. To určitě. Dobrý den. Dobrý den. Jsou letní prázdniny. Je sluníčko a vy se těšíte vždycky na koupání. Ano. A mohli byste se nám představit, odkud jste sem přijeli? Přijeli jsme teďka z Jindřichova Hradce. Výborný, z Jindřichova Hradce. A jste tady někde blízko ubytovaní, nebo jste u babičky, u dědečka? Kaplici. Prosím? Na Kaplici. Na Kaplici jste ubytovaní. A jak se vám tady na rybníku líbí? Pěkný. A co je na tom tady nejhezčího, co vás nejvíc upoutalo? Ta krásná voda. Ta krásná voda, to je hezký a ty si říkala i ten krásný písek, protože ten písek není obvyklé, že by ostatní rybníky ten písek tam měli. Takže vás upoutala písečná pláž. A ještě? Co doutníky. Ještě doutníky. A doutníky? Tamhle. Ano, tak protože když tady obnovovali ten rybník, tak všechny nezlikvidovali, nechali je právě tamhle v rohu a zde u toho výhlídkového mola, takže se vám to líbí, vytváří to hezkou atmosféru. A co voda? Teplá. O rozhovor požádáme Jaroslava Krejčího, ředitele areálu Monínec. Jako první otázku se zeptám, je ten rybník koupalištěm v pravém slova smyslu? Není to koupaliště v pravém slova smyslu, protože to bychom museli splnit dost přísný hygienický vůbec normy. A my jsme vlastně s tím koupáním koketovali asi 2 roky už zpátky, když jsme vymýšleli, že jsme nějaký biotop na Monínci nebo tady někde poblíž. Ale ty hygienické pravidla jsou opravdu hodně, hodně přísná a někdy až podle nás nesmyslná, ale jako proti, jak je to takhle nějak daný, takže tomu člověk podřídí nebo ty ostatní. Ale tady to nebyla záležitost vyloženě komerční. Tady to bylo to, že víme, že tady dlouhodobě chybí koupání, takže tady to nám přišlo jako nejjednodušší nebo nejlepší varianta, kterou jsme mohli vytvořit. Byl jsem se taky podíval v alpských zemích a něco podobného jsem tam viděl. Vzali jste si taky vzor? Vzali jsme si vzor z Alp, ale jenom to molíčko. Přijde nám ostatní, oni tam mají vymyšlený a i řeknu legislativně trošku jednodušší, než máme my. Jo. Mají to lepší ošetření, no. Ano. Představte nám přírodní koupaliště Pilský rybník. Tak Pilský rybník býval vždycky koupaliště. Že? Z historie rodáci místní to vědí, že se tady koupalo, historicky hrál se volejbal. Nevím přesně kdy, ale vím, že když to je tak asi 10-15 let zpátky, tak pan inženýr Srp vlastně celý rybník vyčistil, vybagroval a připravil. Bohužel to okolí k tomu nebylo, takže nakonec to koupání tady umřelo. A my jsme jenom vyzvihli zpátky tady tu myšlenku, že z toho, že tady ta příprava je, jo? Takže akorát jsme vyčistili za pomocí zase firmy pana Srba vlastně to okolí a to byla naše jakoby příprava do toho. Jo? Ostatní ty věci, které už vidíme jako nový, tak to už byla naše investice. A nechali jste ty zajímavé věci, čili to rákosí a tady, aby to mělo tu stejnou atmosféru a určitě jste asi od náletu okolní na břehu ty vyčistili ty dřeviny. Tohle to se vyčistilo, pak ještě tady asi nejvíc práce bylo vůbec vymyslet nějakým způsobem novou pláž. V padném létě hladina některých okolních rybníků zezelená. Lze očekávat tento jev i na Pilském rybníku?
tak my to, když to pozorujeme posledních 7 let, tak ta hladina tady nikdy nezezenala, protože přeci jenom sem přitéká vlastně voda z lesů, úplně ta první, čerstvá něčím a pramenitá. Vlastně furt neustále ten rybník je průtočný, že? Nad tím jeden rybník, pod tím jsou sádky. Takže i z toho důvodu, i co jsme se bavili s panem Bečvářem, tak říká, jo, ten rybník zatím drží. Co s tím udělá toto parné počasí, uvidíme, ale zatím, co máme ohlasy i z okolních rybníků, tak ta voda je tady moc dobrá. Hovoříme o Pilském rybníku a hovořili jsme o kvalitě vody. Nabízí se tady otázka, protože jsou tady sádky pod tím, jestli tady dochází i k průmyslovému přikrmování ryb. Ne, tady to je součástí dohody zase s panem Strbem a Bečvářem ohledně vlastně z toho extenzivního chovu ryb na z intenzivního na extenzivní, že se nehnojí, nic nedělá, vlastně ryby tady jsou normálně, ale nic se proto nedělá z jejich strany. To je součást dohody a je to vlastně o tom, aby tu vodu jsme udrželi co nejvíc kvalitní. Pro pohodlí návštěvníků Pilského rybníka jste postupně vybudovali odpočinkové sektory a na pozadí vidíme i víceúlové hřiště. Mohl byste nám tedy Pilský rybník z hlediska tohoto odpočinku představit? Tak vlastně to volejbalové hřiště tady bylo historicky vždy, to si pamatuju už já jako dítě. Tady bývala nějaká normální pláž, myslím, že tady byla nějaký betonové dlaždice a písek. Takže jsme se s architektem rozhodli, že to uděláme úplně jednoduchý, takže jak to vidíte, písečná pláž, aby děti, proto jsme to víceméně hlavně dělali, měli co dělat. Vykamínkovali jsme nějakých 10 metrů na rybní. Takže vlastně to vzniklo brouzdaliště, jakýsi brouzdaliště, kde jsme nejdřív stříkali, jsme tam dali ostrý kamínky, nakonec se ukazuje, to je celkem příjemná masáž nohou. Molo to k tomu dodává trošku ráz. No a myslím si, že nejkvitovanější je tady ta zelená plocha, ta zelená pláž, protože to jsme teda přivezli vlastně už vypěstovaný travní koberce, protože jak vidíte, tady tu další část máme osázenou stejnou trávou a to by nám nestihlo vyrůst. Dobře, dost dlouho trvalo, jsme všechno sladili, všechny smlouvy, takže pak nezbylo nic jiného, než se pustit do travních koberců. Nabízí se otázka, dělali jste písečnou pláž, kolik jste toho písku sem vlastně navezli? Odhadem, no. Nevím, kolik to bylo aut. Hodně. Takže řekněme požehnaně aut. Hodně písku, prostě, nevím. Takže to jsme se zastavili. Máme za sebou tady písečnou pláž, máme loučku opalovací. A samozřejmě, že jsou zde i sportovní aktivity. Takže se podíváme na druhou stranu. Že malý hřiště pro děti ideální. Ještě nám chybí, říkáme, že ještě někde určitě uděláme hřiště na petánk. No a ke koupališti patří nějaké občerstvení, tak jsme vytvořili takový malej stáneček, ale myslím, že hezký útulnej a zatím na to slyším samou chválu. Dobrý den, jsme tady na rybníku. Máme žížu, takže se vás zeptám, návštěvníkům koupaliště, co nabízí tento krásný stánek? Alko, jiné alko, pivo, točenou kofolu, rozlívanou mirindu, 7-up, cider, což je mírně alkoholický jablečný nápoj. A něco na zub? Máme párek v rohlíku s kečupem nebo s hřtící. Takže jenom tak ke kávě, nějakou tu sušenku. Mm-hmm. A jakou máte radost návštěvnosti? Máme, škoda, že trošku počasí teď zloví, ale jinak... Vypadá to asi na bouřku, ale jinak jako provoz je perfektní. Takže jako podnikatelka spokojená. Vybírá se na rybníku vstupné a dokonce jsme snad slyšeli, že snad teď ne, ale že v budoucnosti se bude vybírat, ale nebylo by to asi od věci, protože to mělo určitě finanční náklady, ale o těch se zmíníme později. Nevybírá se vstupný a nebude se vybírat vstupný. Jo? Jako s tímhle účelem jsme to ani netvořili. Říkám, naš jako vlastně idea, proč jsme do toho šli, byla to, že jsme chtěli představit nejenom Monínec v zimě, ale i v létě. A chtěli jsme těm nejen návštěvníkům, že ve smyslu tvoří místní lidé, tak pro ty naše hosty, který co máme ubytovaný v létě, tak nám ujíždějí za vodou někam jinam, tak jsme řekli, proč to neskusit vytvořit něco jim tady. A ten efekt my možná poznáme za rok, za dva, ale už teď jsme, jako, když můžu říct za sebe, spokojený, za jaký jsou ohlasy v místních lidí. To je možná větší krmivo. Výstavba
koupaliště jistě nebyla levnou záležitostí. Získali jste dotaci, sponzory, anebo vám také i finančně pomáhalo město Sedlec-Prčice? Tak nezískali jsme na to žádnou dotaci, jediný, kdo to financoval, což byla vlastně Trigema, což je vlastně matka, že Modinec je součástí holdingu Trigema, tak ta na to dala 1 100 000. Město se na tom podílelo, tuším, mezi 50-70 000 za znovu jako úpravu svých ploch a připojení na vodu. Jo. Takže to byly jakoby investice města s tím, že se o to budou starat, a částečně nové oplocení nebo natřené oplocení. Ale je příslib, že i v příštím roce by se třeba to hřiště mohlo udělat trošku hezčí, nebo tak uvidíme. Já na to tady hned navážu. Počítá se s další teda nějakou výstavbou, už jste naznačil hřiště. Tak my, co bychom rádi tady, co vidíme vzadu, vlastně tady tu plochu, která vznikla porovnáním, což se nikomu do toho nechtělo, mně to přišlo správně to celý srovnat, že pak ten rybník se otevřel, vypadá to hezky, tak už to tam vyměřený, vypadá to tam, že by tam šli dva bíčové kurty udělat, a protože my nahoře hodně spolupracujeme na Modinci s bíč Bráníkem, bíčový klub Bráník, což jsou bratři Léblové, a dělají většové turnaje, tak říkají, my bychom rádi tady jeden udělali, tak uvidíme, jak se nám zadaří v zimě, protože tady ten podnik asi na to nevydělá, ale pokud se Modinci zadaří, říkám, přes zimu, tak rádi do toho dáme zase nějaký peníze a udělali bychom tam většové kurty, který, kdyby se mohli dělat turnaje, bylo by to takový zpětření. Potvrzuje koupaliště svojí návštěvností to, že veřejnosti celé v celém okolí scházelo? No asi jo, podle toho zájmu. Takže je to samozřejmě milý. Já jsem byl asi největší optimista, protože všichni říkali, tady se bude koupat 20 lidí, a jsem říkal, že tady bude 150, tak jsem vyhrál sázku. Takže každé koupaliště má i občerstovací zařízení. Zmínili jsme tady o stánku, ale asi návštěvníci mají možnost ještě zavítat i na Modinec. Tak, jako protože zase je to všechno, víme, jak jsou ty hygienické pravidla přísný, tak radši uděláme něco menšího a správně. Když máme o 200 metrů dál je další zařízení, že, tak proč bychom tady dělali nějakou vývařovnu, takže tady je to jenom základní občerstvení, jinak vedle je nabídka vlastně té restaurace M2, kde při dnešní lednosti lidí, tak prostě tam radši dojedou autem, ale vidíme to, že tam lidi zajedou, což jsme rádi, ale myslím si, že většina lidí si něco přinese, a já třeba mám pár rohlíků taky, tak proč si to nedá tady. Pošlete návštěvníkům webu návštěvu, letní návštěvu Modince. Jasně, takže hrozně rád vás všechny přivítám, nejen na koupališti, který je momentálně naším jako, jak řekl, hitem, ale i na ostatní aktivity, které na Modinci se nechají v létě dělat, že Modinec není jenom o zimě lyžování, takže těším se na setkání. Děkuji za rozhovor a krásné slunečné léto na Modinci. Jo.